Ten zložil se dopravní nehodu osobního automobilu, jeli v tom 2-4 lidi, když jsme přijeli, tak už v tom vozidle byly jenom dvě holky, takže jednu se povedlo vytáhnout a druhá se musela vyprostit. Přijetěla místo vrtulník, takže se transportovala jedna osoba s sanitkou a druhá vrtulník jen do nemocnice.